Fuck you, pay me. Give me my money. I break bread. Tell across the world. Money to get. The math is real. That's for sure. It's on like that. Takže k beatboxu se dostal, když mi bylo 13 let, dnes je mi 21 roku, no což je 9 let, co se tomu věnuji. Ukázal mi to tehda můj bratr, nějaké základy beatboxu, tak se toho chytlo. Řekl jsem si, toto bude moje cesta, tomuto se začnu věnovat, začnu se tomu věnovat naplno, tak abych dokázal si, že v tom budu jednou nejlepší. Nejlepší v tom nejsem, ale poslední dva roky cítím podporu svých fanoušků, což si velmi cením a vážím si toho. No, za poslední dva roky se tomu fakt věnuji naplno, co se týče i koncertu. No, za poslední dva roky jsme najeli s mojím kámošem, s Markem Cyrusem, kterého si moc cením taky, že to se mnou absolvuje tady ty koncerty. Řídí skoro každou akci, je to 150 koncertů za dva roky, je to celkem dost, vychází to na každý víkend nejméně dva koncerty. Někdy byla nějaká přestávka, se objevily tři koncerty za víkend, takže se to tak nějak nastřádalo, těch 150 koncertů asi cca, ale je to makačka. Já nám dostanu, dám si dokupy nějak, si těším samozřejmě na večer, dám si sprchu, dám si jídlo, to je pro mě můj řidič. A vyrážíme. No a pak my si jenom užíváme do rána, takže tohle jsou pátky. Kali a Peter Pan, Dončičo, to jsou pro mě srdcoví lidi. Strašně si jich vážím, už jenom to, že se můžu zúčastnit na jejich koncertech jako předskokán. Byla to pro mě obrovská šance. Od té doby, kdy jsem prostě se tomu začal věnovat naplno. Takže ty dva roky zpátky, když jsem se s něma objevil na koncertě v Brezně v Siriusu, kde mě pozvali jako na ukázku. Tam jsem vystoupil tehdy před strašným kotlem lidí a tam mě to prostě nakoplo. Že mám jít dál, mám se tomu věnovat, mám si jít za svým snem. Strašně mě potěší, když už po koncertě nebo takto po beatbox show za mnou někdo přijde a vyfotí se se mnou, to je prostě úplně nejlepší pocit, co znám. Sejdi z toho pole a teď úplně na tebe navalí pár lidí a chce se s toho vyfotit rychle fotku, tak si hodí na Facebook, vidí se pak na internetě, fajn je to. Já už to nenazývám tak úplně jako beatbox, samozřejmě je to furt s beatboxovým poradním, ale já sám jsem překvapený, že jsem přišel s něčím, co jsem ještě neviděl nikde ve světě, nebo že by někdo dával do různých instrumentálů beatbox prostě, a tak mě to jednou napadlo, že bych mohl udělat cover, ale ono to začalo tehdy, když jsem vlastně začal dělat koncerty s Kalim a Peter Panem. Tak vlastně jsem se rozhodl, že když už s nima jezdím, tak bych jim mohl předělat vlastně beatbox, vlastně nějakou skladbu na beatbox. Tak tehdy to byl vlastně Bless Preacher, tam mi to nějak nakoplo, že tehdy to Petr Pány hodil na svoje YouTube kanál. No a od té doby jsem vlastně už postupně přestal dělat takový ten klasický beatbox, že bych ti prdlal takhle na kameru. Nevím, toto od jisté doby už nedělám, jenom skrz to, že lidi to prostě přestane bavit, asi i na koncertě to prostě přestane bavit po nějakých 5 minutách. Co se týče mojej tvorby a plánu do budoucna, chystám si udělat jeden z posledních coverů, a to od slovenského interpreta Separa na skladbu Pirát. Velmi se na to těším, když se na to těší taky, že? Yes, sir. No, tak toto bude můj první plán, co teď bude. A dám do toho všechno, aby se to i samotnému Separovi líbilo. Cover na skladbu Eminem feat Rihanna The Monster. Mám to s jednou zpěvačkou talentovanou udělat, jenom prozradím později. A toto budou tak poslední dva covery, co mě teď čekají. A pak bych se chtěl vydat na vlastní tvorbu, ale chtěl bych to rozvíjet s hudebními nástroji. Jestli příklad saxofon, housle. Zahájím prostě různé interprety, co se tady tomuhle věnují.
a chtěl bych to nějak spojit, prostě už aby to bylo víc hudebnější, aby to mělo prostě větší takovou váhu, aby to bylo zase úplně něco nového než tady ty covery, co byly. Prostě to bude úplně něco jiného, nová tvorba, úplně něco, co tu ještě fakt nebylo. To je takový můj sen, co bych fakt chtěl, nebudu se k tomu nějak ještě úplně dostat, protože je spoustu koncertů, spoustu věcí, co kolem toho ještě je, takže chtěl bych se dostat hlavně k albumu. Prvnímu, asi jednomu z prvních beatboxových alb v České a Slovenské republice, což fakt plánuju a chtěl bych to dát, tento rok bych to chtěl ještě dát, ale budu se snažit, opravdu se to snažit, abych to dal. Ale říkám, bude to už úplně o jinakší tvorbě než o coverech a takovýhle věci, chtěl bych to fakt hudebně, jestli se zpěvačkama různýma, domluvit se nějaké spolupráce s interprety, co se znám poslední dobou, takže uvidíme. Děkuji na co. No, co se týče této spolupráce, jsem s tímto kamerem velmi spokojený. Natočil jsem jenom poslední 4 klipy a měním si spolupráce určitě dál, má velký talent. Chali Design, prosím pán, určitě se mnou uvidíš dál se spolupráce s ním. Neskutečně si vážím vaší podpory, to pro mě nevyčíslitelná hodnota. Určitě se máte na co těšit v budoucnu, jak album, tak spoustu klipů, koncertů, bude toho hodně. Plánuji dělat i trička, možná i kšiltovky mám v plánu dělat, takže uvidíme, co bude a určitě díky za podporu a dělejte, co vás baví hlavně.